prosím. Vašte tam hlavičku, prosím, trochu na stranu. Děkuji. Tak, pan Radživý, turista, že ano, turista. Naše městečko je velmi zajímavé, prosím. Máme zde překrásný zámek a výtečné pivo vašnosti. Výtečné pivo, ano. Kdyby se vašnosta náhodou vrátil zdržet, máme tu slavnostní divadelní představení, náš ochotnický spolek Thália to pořádá. Já prosím, sám hrají milovníka. Prosím, tak ještě poopravím malinko fazoličku. Prosím. To je skutečně nádherné. Prosím, dáme trochu kolínské vodičky, že ano? Prosím, prosím. Tak, chladí, že? Tak, prosím. Tak. Hotovo, prosím, děkuji úctivě. Děkuji, prosím, dám zpět. O, děkuji úctivě, služebníček, mladý pane. To, že jsem... Jaka čte, prosím?